Teď i zvuk, i normální zvukem. Aj, jsem si to nějak zesílil nějakým stolem. Doufám, že to někde je, aspoň teda jako. Nevadí, no. Trochu si to ještě nastavím, abych šup. Ona se to ještě nerozhodl jako... Že to? Jo, už se to zaktivizovalo v tom streamu z OBSku. Okay, no. Abych mohl už jít na hru. Tak jo. Šup. Update. Close. Yep. Já už ani u toho nevím, kde jsem skončil pomalu po takové době přesně. Jo. A jak jsem ho loknul?
Ty vole, já než si vzpomenu na to všechno. Jo, takhle se healuju, dobrý. A jak se lukne? Už si to nepamatuju. Silný útok, jo. Eps. Asi jsem se už možná trochu zorientoval. Jo, vlastně je to hra, no, jsem hledal před jako dobou. Tak jo. Ako. No, to jsi mi řekl teda hodně. A to je smrt. Tak už asi jsem se trochu zorientoval. Akorát jenom víceméně v tom, ale... Jo, dobrý.
Dawaj. Ty vole, já jsem v tom plná PPK padl v takové době. Předtím mi to nějakým starým aspoň šlo. Hajzo. The deer's wisdom is eternal. The mind of man is limited, as is their time. This is how it is supposed to be. This is a deer's plan. He built the society. He is the society. Prasklina. Takže tudy ještě asi ne. Hajzo. Jasně. OK, moje chyba.
Ne, pojď. Postupně je dostávat. To bude asi jistější. Tak. Eps. Dobrý. Portál, jo. Hm.
Ej. Ale je... Taky něco. Škoda, že jsem si to pořádně zapamatoval. Hi. Je oltáře. A? Pidit, trup. Tak. Něco silnějšího. Mám. Dobrý. Takhle. Ahoj, strajery. Tak co, jak se dneska máš? Ještě tak. Ale docela v pohodě. Dneska akorát v pohodě. Hej! Hajzlo.
Tak. Ale jako je fakt, že normálně. Jsem se nějakým stem probudil brzo ráno a říkám, tak chvilku budu vzhůru. A pak najdem ping. Ty vole. Ako. Já jsem v tom teď PPG úplně. Dál. Z druhé strany. Počkej. Takže já se budu muset dostat. Tam jo, ale... Jediný, co mě fakt napadá. Zkuste si to tamhle tudy, ale pochybuju, že mi to, že se mi to povede. Jo, jak jsem si myslel. A máš když tak nějaký novinky? Nebo jako, co bychom si mohli podrbat? A. Ale v pohodě. Počkej. Takhle jedině. Hajzle.
Ako... A dost. Dodu. To musím vzít je asi... vrchem, no. Hajzláte. Odejít. Hoho, tak... Aha. Poděl. Vzít. Mrdám na vás, jdu do píči. Ty vole, ale jako upřímně co... Ne. Jsem se vrátil tak, kde jsem byl. Bing. Dink. Tak, aspoň teď můžu teď projít.
Takže to tak nějak venku, tak jo, docela v pohodě, ale... Když to někde uvnitř, tak je to docela v píči. Jops. Ne. Úplný hovno, vole. Portál. Takže já musím být. Projít nějak tudy. A kde je to Terranovo srdce? Teď jako nikde? Pink. Sudovice? To je dobrý, no. Jasně, zjistí. Ale jak? Ne. Tady asi taky ne. Podivné. To jako mi hodně řekne, ty vole. Počkej. Panoráma. Spožil jsem to nějakým strojem. Dal do prdele.
tady to asi nebude což. Hodně dobrý. Pink. Jo, to už otevřený. Dobrý. Ping, ping. A stejně je... To je zmrt. Zmrde. Most dvěma dimenzemi. Nevadí. Ale spíš potřebuji taky vytavit to, no. Takový je hard. Teba.
Ty vole. Když ho dám, stejně mi je zabije. Tak jo. Když jsem získal tu energii. Tak, šup. Tak, pipididy. Ale vypadá to, že bych měl jít asi tam. Takže, co trup, jo, tohle to. Shell. Hi, sir. No tak, prostě mě zmrdí. Tyva. Tak jo. Když se někam chci dostat rychle, tak je cípnu. Tak.
Bink. Bee. Jsem prostě debil, který to asi neumí. Hajzlo. To nemá smysl, když to někdy za bukli někde v prdeli. Pink, pink. Žádný jakoby výbuch? WTF?
A nic, tak už. Vím kde. Jak se tam dostat už. Už jsem u něj. Tak teď si dobře zabugoval. Nebo zabugoval, jakože nic nedělá. Ahoj, Mary! Oh. Já musím dolů? Abych jsem se mohl dostat nahoru? Vypadá to, že asi jo. Musím skočit, protože jako... Je mi to jasný. Ty vole, ale... Aspoň jako vím, jak se tam dostat, jako k tomu, ale... To jako k němu. Pink. Ale jo. Hajzo.
Ne! Kuchni ho. Ty vole. Ale jak se dostat k tamtej páce? To tam musím skočit? Tak já budu muset... Nebo najít jinde páku, bych je to dostal nahoru. A asi 3/4 hodiny jsem hledal místo. No nic, já si nevěděl za kouřet, protože jako... protože to vypadá, že to bude na dlouho, zaprvé na dlouho. A než to na to zjistím. Tady. Tak jo, za chvíličku. Tady by se hodilo spíš něco jiný emote, si myslím. Když jdu kouřit. Počkej, já musím jako k sobě, protože jako ten seznam na Better TV v tom nemám.
poszło k sobie. A we smyse to tak to było chodzi, jako protože to je jako to, co hrajou, viď? Takhle. Ne, já ten emote tady nemám. Takže to budeme muset udělat takhle, emotes. A jinak jako můžu říct, že včera já, jako se mi tak totálně nechtělo, jako jo, tady. Tak nějak bych jako streamoval, viď? Jakože... Takový tím způsobem, že jsem jako, nevím. To zaktualizuju. Šup. A ještě to tady není. V nový kartě, co? Se schválně kouknu, jestli někdo poslal. Jo, blokovaný. No, nikdo neposlal, jak to tak vypadá. Ne, to je... Ale nevadí. Možná se to třeba zaktualizuje za chvilku. A měl by být za chvíli tady ten emote, viď? A. Nevadí. Tak. Ne. Ej. Směšovač, takhle. Já úplně zapomněl. No, to je fakt, no, jako... Já jsem si řekl, no, tak jako, když už... No, vlastně jako bylo by to většinou někdy... Někdy je pravda, no. Acho. Ping.
Jo, jako ono to tam ani ještě nebylo, veď, jako já jsem to už párkrát resetoval. A ještě to tam nebylo, no. Ne. Počkej. No jo, ale na takhle daleko daleko nedoskočí. Já jsem tam vdával ten smoke, viď, ta... Ocho, tak na to se podívám. Radši pro jistotu. Jo, takhle. Lords of the Fallen. Ne. Oh, come on, man. Fuck him. Man, we all swing for you. To je pořád. Jo, to už bude ona. Asi. Ne, ale on to má vyvýšený. Ale asi jo, jako já nevím, jinak nevím. Ale fakt jako... On to fakt má vyvýšený. A jako jinak to sice byl nějaká blbolková to no. Jo, on to tam má fakt vyvýšený, já ne?
buddy. That's all I know. I don't know what, but something real badass. Like, I think these lower lead us up. This might be the final boss fight section or something like that. Check. Cleaned up, so definitely make sure to tune in. Interesting to find out what it is. I'll see you guys then. All right, come visit you. Oh, cool. Shoop. What is happening, YouTube? Cowboy here, and I'm proud to bring you Lords of the Fallen. So, pretty excited. Obviously, before we played it on PC, now we are on Xbox One. Got my big screen. So pumped. The car. A to je první část, no. Pár dvě. Shup. Hodina. Jo. Tady zmrdal jsem nějakým sem. Já jsem zatím. Ne. Říkej mi, že... Jo? Tak to mi zbývá ještě hodně dlouho. Řekni mi, že tady bude nějaká páka. Sverta je ti něco. Hovno. Není mu nic. No tomu teda je. Sverta je ti něco. No tomu je teda. Hehehehe
Hej. Pokračovat. Acho. Ale nevím. A jako mám to rozhodně v plánu si to koupit. Jako, takže jako. Ale jako, když to vezmu, tak já bych mohl koupit od jedničky až po trojku. Ale jako... Bude mě to hodně kopat do prdele, co si budem. Hocho. Odsaď jsem přišel, dobrý. Tak jako pokud bych začal trojko, tak by neměl. Ha. No jasně. O, to je pravda, no. To je fakt, jako to, že mi kope skoro každá hra. Ach, Adir will save you. Ty nemáš ráda pavouky? Pray. Adir will hear. Adir will help. You are safe with him. Aspoň vím, čím tě je strašit, nebo čím tě srát. Velké kladivo. Jo.
Pink. Not dark. Ej, čo tohle? Použít. Ja. A už je to vyvýšený. At last I found it. We need to get to him somehow. Come on, hurry. This is it. Do you understand? This is the key. Jasně. A šel někam do píči, vole. Takže tudy. Tak jo, no. No. Takže takhle. Šup. Stop! Don't hurt him! What? This is what I've been looking for. He is it. What? This thing? Are you expecting it to talk to you? He knows why I'm here. I think he is saying I don't have much time. If it's that important to you. Yes. Okay. Achievement, hej, poslední žena, co mi zbylo. OK. No, jako mělo, no. Tak jo. Rip. Viděl. Svarta je něco? No tomu je teda. Není čestva! Není čestva! Není čestva! Není čestva! Není
jo. Počkej. Jak jo, no. Počkej. A kam ještě? Ještě se kouknu. Jo. On skočil? Jo, protože nevěděl kam, jak se dostat zpátky tam. To se ani nedivím. Aspoň mě v tomhle to napadlo. Tam je nějaký. Jo. Rax. A to neví náhodou, to je... Jako jo, dobře, je to docela sladký, ale... Ne je tak sladký, ale je to úplně v pohodě pitelný, viď. Ty tam máš metku, jo? Ocho. To je kus debila. Já se ani nedivím, že to mělo takhle dlouhý. Jo? To, tak to potom jo? To je jako, když ti to... Jo, to je... Jako víš co, je... Já chci vidět, jak se tam dostal třeba, jo? A... Ono hovno, nemůj... Ale jako... Takže takhle. Šup.
OK. Ale to jako... Hele, jestli... Ne, to je úplně to samý, ne. Ocho... Si to můžu rovnou hledat sám, vole. Střepina. Hodil tam plastičku nějakou, ne? No, jako nedivím se. Pink. Jako je, jako se v tohle to ztratit je hodně jednoduchý. No, je to možný. A druhé by mělo být na uložení. First time. Ty vole. Ty. Odejít. Ale to bylo, muselo být někdy poblíž, nebo jako v té budově. Posvátá na síně. Ne? Seru do tebe. Ne, tebe já nechci. A odcházím. Oh. Takže já to budu muset najít. Co to bylo za skok?
Bing. No, asi tak, no. Ale potom si to občas obklikou. Nedostatek magie! Choď do píči. Ha? No, taky možnost. Jo, dobrý. A ne, nikdy jsem to nepoužil. Tak a zatím. Já si trapnou písničku, já si zpívám trapnou písničku zpívám, tu si zpívám já o jednom malém čaroději, který jede se svým malým koněm ve svém malém voze, jede za malým hobitem a ten malý hobit se ho na něco zeptá. Teď! Kde se flákáš? Jo, takhle. Úplně sejřil. Vysoký jalovec. Vysoký jalovec. Přeskoč ho, má milá. Ale jako, měl bych se s tím dal pokračovat. Ještě, že si dělám kraviny, vole. Hodně. Jo, tady. Mighty antennas. There must be something that has been keeping people from finding a way inside the hand of fallen Adir for so long. All the tales of people who have been in this chamber have something in common. They were shocked by something. Tak, doplním si. Konečně. Ty vole. Hm.
Hej! Ty krásu, ten se razil teda. Hocho! Jo, když hodíte. To je hajzl. Kdy to už hodí do píči? To píč, vybral jsem si špatně. Nej čas! Kurva! Ale tady znát, že mi ten Doom trochu pomohl v tomhletom ohledu, no. Jako, co se týká ohledně toho boss fightu.
Ty vole, jsem si to ani nevšiml, že ho tím hodil. Okay. Hochu. Hochu, no tak to nechceš, vole. Teď mě je strefil, hajzel. Co to bylo? Hmm.
A to je dobrý hajzu v tomhletom hledu. Ty vole. To bylo hodně dobrý. Druhý pokus. Hodně dobrý. Oka. Užít a mám a jdu to radši. Šup. Tak. Takhle. Já chci takhle. Mě nezajímalo, kam to je, jo. Toho jsem porazil, ale ten nebude...
Ten ho taky dělal nějakou dobu. Několikrát, jo. Jo, do toho vejít. Jo. Stoupit. Jo, takhle. Open your eyes, Hagen. Aha. You came here to die at the hands of a god. Why fight me? There is much I can teach you. I can show you eternity. Your first battle was an initiation. The first lord I sent upon you was not expecting you to be his match. Tavor. Where are you? Show yourself! Later, you faced this one on the battlefield. You fight the Rogar because you perceive them to be your enemy. You fail to see their true nature, their true purpose, their true... Teď radši se ještě kouknu a padlí. Prove magnificence. I didn't come here to talk. You also defeated this lord and his minions. Look upon yourself, Harkon. You are an outcast, a pariah. Takhle. Hele, s tom sností jsem zatím v pohodě. Teď kontrup, jo. They are born out of your...
Já. Anger, your fear, your shame. These are not demons, Harkon. They are mirrors. Reflecting mankind back to itself. You lie! You have done battle with every creature that crossed your path. You even slayed the last lord, leading the offensive on your citadel. Antennas says he will remove evil from humanity. These are the words of a child. How do you separate? Teďko zápěstí, jo? Jo. Už to začíná být takový... mean what you want them to mean. And then you brought the battle to my door when you defeated my guardian. Your savagery feeds this war. Antennas has destroyed universal balance, and so he has created chaos. Ale to jako začíná to být dlouhý, no, ten se je pravda. Jako jo, no. 666. I'll never surrender. Your true enemy is Antennas. He fears what he does not understand. What he cannot control. Jo, no. Jo, to je jako hodně ukecenej. Jako jo, no. You can give me the soul of Antennas. With this gift, you can restore balance and peace. The choice is yours, Harkon. Caslow, is it really you? Hello, Harkin. What's the meaning of this? Are you a deer? No, Harkin. I'm not a god, but I'm not the man you think I am either.
Then tell me who you are. The universe requires balance. I am the guardian of that balance. I do not serve Antanas or Adir. I am the true. Jaká je ona? You brought me into this fight to create more violence and chaos. Why? Your capacity for barbarism is equal to that of the Rogar lords. Before you, Antanas's army was hopelessly outmatched. The Rogar lords would have destroyed them with little effort. Then this world would have fallen into utter chaos. What happens now? That is up to you. Return to the Citadel. See Antanas. Then you will know what to do. Where we say goodbye, Harkin. I can no longer be your guide. Consider this, Harkin. You have fallen into darkness and despair and risen to redemption. You know that even flawed and broken men and women can redeem themselves. Look inside yourself, Harkin. Ask for guidance there. The balance of the world is in your hands now. To je jako jít do citadely, no ty vole. Ježiš. Jako jo, no. Ty hajzo jeden. Hajzo. Hocho. No nic, tak si dojde aspoň vychcat.
fuck. Starat se o ty dva jako je docela zajímavý. Ej! Hajzle. Hned oba dva. Oka. Dementi, skurvený, vypíčený.
počkat. Štít dám asi pryč, což. A už se pohybuje. Mnohonásobně líp. Tobě taky něco operu. Pojď. Hoku. Když dodělám tam toho, tak už nedodělám toho druhýho, vole.
Ale... Zkusím to ještě jednou a pak sedu na to. Tak jo. Ale Ren určitě už streamuje, což. Tak jo. To prdím, takže jako... Stejně tu už asi nikdo není. Nebude už asi. A už mi to tak nějak... Aspoň dneska jsem si chtěl na chvilku aspoň zastreamovat. Včera jsem se na to vysral, takže jako... Aspoň jsem si to dneska trochu vynahradil tím, že... No, stejně jako bych to mohl dohrát někde časem. Tak jo, když tak se mějte hezky a čau.